Bábovky se jmenují bábovky, protože si já osobně myslím, že jsou to samozřejmě ženy, a za druhé se pracuje i v knize, i ve filmu vůbec s tím, že prostě ženy pečou bábovky a nějakým způsobem pracují, a ty metafory mezi tím docela fungují. Ten náš příběh je vlastně opravdu taková spletitá pavučina jednotlivých osudů, ve kterých ti lidé, ty hlavní postavy se snaží tím životem nějakým způsobem proplout a propracovat k něčemu lepšímu, a někomu se to podaří a někomu ne. Hraju člověka, který je takovej, stará se hlavně o ženy, to vlastně součást ženského světa, a je to prostě pasák. A koho pasete? No děvky. Konkrétně? Tady konkrétně v tomhle filmu jednu děvku, kterou nádherně hraje Jana Plotková. Tam nepatří ale, jo, jenomže děláte záběr na boty. A na to, že jste se to ptala? Ptala jsem se na tu vaši roli. K čemu vlastně je tenhle parádní outfit? Jo, tak moje postava je Linda, což je prostitutka. Ale ne taková, že by byla na chodníku, ale víceméně pro takovou tu lepší ala společnost. A tady ten outfit, to je takový jenom její oživení toho smutného světa, který vlastně ona zažívá. A tohle je tedy outfit, ve kterém ona navštěvuje své klienty, anebo to je denní outfit? To je právě ten denní outfit, protože jsme si říkali, že vlastně, když ten večerní outfit je takový temnější, je takový luxusnější, tak přes ten den jsme došli k tomu, že by vlastně měla mít chuť dělat věci živější, barevnější, vlastně zažívat ten normální svět. Tak to je její styl. A teď se vrátím ke knížce Bábovky. Četla vaše žena knížku Bábovky? Nebo i vy sám? No, to si ptáte velice dobře. Moje žena četla knížku Bábovky, já ještě ne. Já, protože nechci, aby mě to odvádělo, páč ten scénář je jiný než ta knížka, takže jsem četl scénář a možná až dotočíme, tak si přečtu knížku. I když ono mi točíme až za měsíc, tak možná ještě teďka si přečtu, a moji žena četla. Takže ji máme doma díky tomu. No, tak jednak Marková postava se jmenuje Marek, takže to je vlastně jednoduchý. No, s Tacíkem je to zábavný, protože on je taková neřízená střela a vždycky něco vymyslí, takže on právě dělá tu skvělou náladu na place. Co jste točili, nebo co točíte dneska? Dneska tady točíme lodičky, kde já konečně, nebo ta moje postava se konečně vydupala, že půjde na lodičky. Protože, jak už jsem říkala, předtím chce zažívat i normální věci, ale přece jenom tam není to jenom taková krásná romantická plavba na lodi, je to prostě opět hádka. Obsazení je podle mě velmi povedená záležitost. Vychází z ty knížky, vychází ze scénáře. Takže vlastně jsme hledali s režisérem vlastně lidi, kteří, nebo herce, kteří odpovídají profilům těch jednotlivých jako postav. A vlastně jsme si říkali, tak máme tuhle postavu, máme Renatu, a k tomu jsme si udělali z foteček prostě vláček lidí, hereček, který by se nám toho líbili. A takhle jsme to udělali u všeho, a pak jsme si udělali takový ideální koktejl, aby se hodila brunetka k zrzavý, starší k mladýmu a tak dále. Z toho nám vyšel ten cast, a potom se šlo po termínech, po chuti, kdo to chce dělat, nechce to dělat a tak dále. Ale vlastně první výkop castingu měl pan režisér i s Radkou. Protože i Radka Třeštíková mluvila do castu, protože když to psala, tak se někoho představovala. A vlastně psala to už nad nějakou jakoby plus minus postavu. Takže jsme nechtěli úplně tomu čtenáři té knížky dát úplně jiný typ herce, než si dokáže představit při čtení knihy.